Rozmazlená. Teprve první díl. No to nic, tak já budu rozvodit Kate. Určitě bude taková hodná. Vstávej, Kate. Ježíši, segra. Takhle tě budit nebudeš. Nejsi nějak moc hnusná na mě? Ne, nejsem. A prostě mi to je jedno, i kdybych byla. Jo, a přemluvně oblečení, dělej. Nedovoluj si. Můžu, a připrav mi to, dělej. Zvolná mě. Třeba tady to. Jo, dobře. No. Už jsi spokojená? Jo. Jdu do školy a budu první. A tebe škol děl. Co si jako dovoluješ? A já zase pozdě. Jen kvůli ní. Po škole. Au. Au, se znám bouchla. Víš co? Už tě mám dost. No jasně, a když to řeknu mamince, tak nebude ti to už vodit? Tady to ti nepomůže zabránit, ty jede hnusný pse, ty jedna hnusná kočko. Jo, stačí, já mám vyhrávat na ty. Že to není fér. Není.